teď bohužel pracovně dané prázdně, nebo studijně. Yeah.
je život, že? Tam jsou tričko a ty dálku. No jíš, to je pohodička. Tak bych se chtěl někdy vidět, jako díva. Ty se měl jí půjčit. Bez stresu. Ty vole, teď mě zbudil ještě, já už spal skoro. Já jsem si tam pustil film, ty jo. Thank you.
Ne? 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 Ne?
dveře furt. Otra.
Yeah.
Jirka! Oh!
Thank you.
Tak co? Ježíš!
bylo venku, ty blázne. Já jsem viděl! Přivem červený triko a budeme tvírat, co to hraje. Ty Šašek! Olina, dobíjej to! Vole! Ty šuně! Ty si děláš srandu! To bylo tělo, co jsi tam viděl! Obrácený triko. Druhou půlku si vem červený. Mládeš takhle kurvy. Thank you.
Ale!
Hezky. Jo! Ale, jsi to viděl ten aut tady? On zažval, tak to má, tak to má plně. Thank you.
Hrál včera, vole. Siri 0, vole. Thank you.
Pula, pula, pula.
budete chtít hrát, hlavně to přijde. Dáte gol, pojďte. Come on!
Nebyl zase takový. Vajstrana! Tam! Tam!
Gola dáme. Thank you.
Pojď ještě druhá strana, pojďte. Thank you.
Dobrej, vole. Hey,
máš kariéru. Pojď, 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 p